Jistě všichni víte, že s místním hradem Doubravka je spojeno mnoho legend a pověstí. Jedna vypráví o čarodějnici, která z vrchu Doubravky spadla a zůstaly zde po ní otisky nohou v kameni. Podle jiné legendy jsou tyto otisky přisuzovány Cezři kněze, který tu žil. Je zde však i pověst hovořící o bezhlavém rytíři, který se zjevuje každou noc u rozpadlé hradní brány a uhání na koni směrem ke Krupce. V poslední době se mezi lidmi objevují zvěsti, že se z lesa ozývají podivné zvuky, jež se stěží dají přisoudit volně žijící zvěři. Kromě těchto zvuků se několika lidem podařilo spatřit podivnou postavu, která zmizí stejně rychle, jako se objeví. Psi se zde stávají neklidnými a občany, kteří se sem vydají na procházku, připadá nevysvětlitelná tíseň a pocit, že zde nejsou sami. Je to pouhý výplod lidské fantazie či skutečnost? Rozhodla jsem se vydat na místo, kde mělo ke zjevení dojít, tedy k rozpadlé hradní bráně. Po nedávných deších jsou cesty podmáčené, takže se musím rodit bahnem, ale kromě útoků komárů se v lese nic zvláštního neděje. Přízrak ve dne zřejmě spí. Přesto mi to nedalo a rozhodla jsem se k troskám vrátit po setmění. Je krátce před 10. hodinou večerní a já vybavená pouze baterkou a mobilem vstupuji do lesa opředeného legendami. Ačkoliv hlavní cestu lemují lampy veřejného osvětlení, tuto noc nesvítí ani jedna. O pocit strachu a tísně nebyla nouze, ale to, co se u brány stalo, rozhodně nebylo výplodem mé představivosti. Ačkoliv se na místě náhle ochladilo, pokoušela jsem se natáčet dál. Vzhledem k tomu, že nemám technické vybavení pro natáčení v noci, je záznam nekvalitní. I přesto je zde vidět stín, který jsem nejen viděla, ale také cítila v podobě závanu chladného vzduchu. Navíc je zde vidět i přízrak, který jsem ve skutečnosti neviděla, ale na záznamu se objevuje. Z pochopitelných důvodů jsem se tuto postavu nepokoušela pronásledovat, ale naopak jsem les rychle opustila. Podivné je, že ačkoliv jsem si předtím mobil nabíjela, po natočení tohoto záznamu se mi ihned vybil. Nevím, co se mi podařilo natočit, ale rozhodně dávám za pravdu lidem, kteří hovoří o podivném zjevení.